Krajský soud v Ústí nad Labem poslal na 10 let do vězení téměř 17-letého romského útočníka, který podle rozsudku s mladším kamarádem znásilnil a surově mučil jiného teprve 12-letého chlapce poblíž Krupky na Teplicku. Stalo se to koncem dubna. Soudkyně mu za rasově motivovaný útok udělila nejpřísnější možný trest. Ačkoliv soudní líčení bylo kvůli nízkému věku pachatele neveřejné, rozsudek už veřejnosti přístupný byl a sledoval ho kolega Martin Kočárek. Martine, vynášení rozsudku prý bylo velmi emotivní. Co se dělo? Když soudkyně četla, co všechno oba chlapci, nebo co všechno oba útočníci 12-letému Patrikovi prováděli, bylo v místnosti vyloženě hrobové ticho, nikdo nechtěl věřit vlastním uším. Zaznělo tam, že oba útočníci chlapce sexuálně zneužili, kopali do něj, mlátili ho, křičeli na něj rasistické nadávky. Dlouhé desítky minut ho trýznivě mučili. Například ho nechali vylézt na metr a půl vysoký můstek a pak ho z něj schodili do potoka, nechali ho dělat stojku a přitom ho kopali do hlavy. Sami se při útoku vyčerpali, tak si jeden z nich došel domů svačinu, posilnili se a pak Patrika mlátili dál. Čemu všemu musel čelit, najdete na TNCZ. Soudkyně toho staršího obžalovaného obvinila ze 4 trestných činů, loupeže, znásilnění, vydírání a pokusu o vraždu. Zároveň ale řekla, že i když má IQ 41, musel přesně vědět, že Patrika může zabít. Rozsudek ještě není pravomocný, advokát obžalovaného si ponechal lhůtu na případné odvolání. Soud překvalifikoval protiprávní jednání mladistvého oproti obžalobě na pokus provinění vraždy. Znalec doktor Fialka nám potvrdil, že pokud by poškozený upadl do bezvědomí nebo usnul, tak za 3 až 6 hodin by zemřel na podchlazení.